jsem to věděla. Takže ty jsi s nima taky, zradila jsi mě, ale toho budeš litovat! Silvo! Silvo, jsi v pořádku? Okamžitě i půst, Romane. Policajte. Na to není čas, mluvte na něj. Týna, pomoct! Macakra, už jsi tam s těma Albáncema, Janku? Jsem tady jenom já a Týna, Romane. Vzpamatuj se, nic ti nehrozí. A ty si myslíš, že ti ještě uvěřím, když jste mi sem poslali tuhle zrádkyni? Okamžitě pojď ven, slyšíš? Ne! A vy vypadněte, nebo tuhle albánskou děvku podříznu! Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.